Víš, jaký je největší problém nových projektů? Že nemají zákazníky. Ani jednoho. 0. Dnes ti ukážu 5 konkrétních způsobů, jak získat prvních 10 klientů. Bez placené reklamy, i když nikoho neznáš. Jmenuji se Pavel a tenhle postup jsem zkoušel už u několika svých různých projektů a už jsem začínal hodněkrát, nebo v podstatě to nějak škaloval. Pokaždé jsem měl prvních 10 zákazníků zhruba do 2 týdnů. Bez toho, abych utratil nějakou jedinou korunu do reklamy. A ty to můžeš dělat taky tak. Pojďme rovnou na věc. 5 způsobů, které můžeš začít používat ještě dnes. Tip 1. Začni u svého okolí. První krok je jednoduchý. Začni u lidí, které znáš, to znamená rodina, přátelé, kolegové, spolužáci, ale ne tak, že jim budeš netlačit ten svůj produkt, ale místo toho se jich zeptej. Znáš někoho, komu by to mohlo pomoct? Protože tím se vyhneš nějakému, řekněme, nepříjemnému pocitu, že někomu něco vnucuješ a zároveň si otevřeš dveře k novým kontaktům. Tip 2. Najdi si cílovku v komunitě. Jo? Prostě místa, kde ta tvá cílovka tráví čas. Můžou to být facebookové skupiny, diskuzní fora, online komunity i offline setkání. Nezačínej hned prodejem, buď aktivní, odpovídej na otázky, nabídni řešení a pak až odkaž na svůj produkt. Protože jak to v životě funguje i v biznisu, lidi kupují od těch, komu věří, ne tomu, komu nevěří. Že třeba se stále připomínat a podobně. Další věc. Spolupracuj s nějakými mikropartnery. Malí influenceři, blogeři, podnikatelé, kteří mají malou, ale řekněme loajální komunitu. Domluv se s výměnou za službu s nějakou spoluprací, barter nebo provizi z prodeje. Protože často ti malí ti radí pomůžou, protože i pro ně to je příležitost dát své komunitě něco hodnotného. Další věc, 4. bod. Buď vidět lokálně, tam, kde působíš, tam, kde žiješ, na tom trhu prostě. Nemusíš mít e-shop nebo službu pro Českou republiku. Začni tam, kde tě lidi můžou potkat osobně, navštív lokální akce, podnikatelské setkání, networkingový večer, mnoho se tam naučíš. Získáš tam první zákazníky mnohem rychleji, protože osobní kontakt vytváří důvěru, kterou online jen tak nenahradíš. A 5. tip, ten je hodně jako podstatný, ochutnávka produktu zdarma. Ať už je to služba, neříkám, abys jako všechno rozdával zdarma, ale nabídni malou ochutnávku, zkrácenou verzi služby, nějaký ukázkový produkt, protože kdyby to měl být bonbon, který prodáváš. Protože cílem je jakoby snížit tu bariéru, že ten zákazník jakoby věří a mohl by se stát tím platícím. Jo? Takže 5 kroků. Začni u svého okolí, najdi cílovku v komunitách, spolupracuj s mikropartnery, buď vidět lokálně a potvrdí ti to, že když si najdeš ty zákazníky a dáš jim ještě tu ochutnávku zdarma, ti to potvrdí, že máš správnou cestu. V dalším videu ti ukážu, jak udělat z těchto desítek zákazníků další a další stovky, jo, tak aby si je udržel dlouhodobě. Takže neváhej, dej odběr a vidíme se u dalšího videa. Pavel, ahoj. Čau.